Dějiny válečnictví, největší bitvy historie. Část 34. poslední. Dospěli jsme spolu do závěrečné části tohoto obsáhlého cyklu, podobného cyklu o druhé světové válce. V dějinách válečnictví jsem se zabýval taženími a bitvami od samotného počátku lidství, neboť dějiny člověka jsou zároveň dějinami válek, neštěstí, zabíjení a hrů. Za dlouhou dobu trvání tohoto cyklu jsem povídal o mnoha změnách ve způsobu vedení válek podle toho, kam až dospěl v té které době výzkum nových zbraňových systémů, strategie a válečnického umění vojevůdců. V minulé části jsem dospěl až k poslední bitvě císaře Napoleona Bonaparta. Po ní už čekalo kruté vyhnanství a vrská smrt. Ale tam ještě zatím nejsme. Zatím jsme kousek od Bruselu, u Waterloo, kde proti sobě stály obě armády. Již minule jsem říkal, že co do odhodlání byla současná napolovaná Napolonova armáda snad vůbec tou nejlepší, které kdy velel. Bylo tomu také proto, že na rozdíl od předešlých armád byli v této armádě pouze francouzi. Nikdo jiný Napoleonovi totiž na pomoc nepřišel. Nikdo z vládců evropských zemí totiž nevěřil, že by mohl zvítězit. Lze proto říci, že u Waterloo stál Napoleon a jeho vojáci proti celé Evropě osamoceni. Tato armáda sice byla odhodlaná, ale byla velmi špatně vystrojená, ale i vyzbrojená. Nebyly peníze, nebyl čas. Někteří kirysníci neměli kirisy, pouze kapáty. Dalším městům chyběly závěsy na pušky ale dokonce i důležité součásti postrojů. Pěšákům chyběly velice důležité patrontašky, takže měli zásobu střelidla velice omezenou, a to jenom proto, že měli jenom to, co se jim vešlo do kapes. Chyběly jim i torny, kde sebou nosili nezbytné dávky vody a menáže, ale i další náboje do pušek. Mnozí z nich šli do bitvy se šavlí v ruce, ve které svírali i pušku, protože jim chyběly i závěsy na šavle. A uniformy si vojáci šili za pochodu po večere z látky, která jim byla rozdaná. A uniformy ty byly velice důležité. Podle ní totiž poznali své kamarády a nevstříleli na ně. Tak toto byla Napoleona, na, Napoleonova armé du Nord, severní armáda. Na druhé straně nebyla anglicko-batavská armáda tak homogenní, Kromě samotných Britů ji tvořily jednotky 20 tisíc hanoverských, 7 tisíc brunšvických a 3 tisíce nasavských vojáků. A další zajímavý fakt. V anglicko-batavské armádě vévody z Wellingtonu sloužilo i 30% nizozemských a belgických vojáků, kteří ještě před sloužili právě ve francouzské armádě a jejich politická náklonnost tak byla značně nejistá. Lze tedy říci, že se Wellington opíral především o britské regimenty a o oddíly královské německé legie. Velkou slabinou byli hanoverští vojáci. Jejich státní vedení změnilo stranu a přidalo se do protinapoleonovské koalice, ovšem nikoli v tak jejich vojáci. Proto dostali britské uniformy a byli rozptýleni mezi anglickými veterány. O jejich věrnosti k britské koruně nebylo pochybností aby se tak zamezilo smýšlení Hanoveřanů a jejich případné, ale také velmi četné dezerce. Vojsko Wellingtona bylo rozdělené do čtyř armádních sborů. Velením prvního sboru byl pověřen Vilém, kníže Oranský, v čele druhého sboru stál generál Lord Hill, třetí záložní sbor byl pod velením samotného vody Wellingtona a čtvrtému jízdnímu sboru velel generál poručík hrabě Axbridge. Vojsko spojence maršála Blichera Brich, bylo více než z poloviny tvořeno jednotkami země brany, tedy jakýby si dobrovolníky. Ti byli nejen špatně vycvičeni a vybavení i vyzbrojeni, ale postrádali jakékoliv bojové zkušenosti. Přesto, jak se později ukázalo, dokázali za svou zemi i za svého velitele bojovat s velkým vlasteneckým zápalem. Další část armády se skládala z veteránů bývalého rýnského spolku, tedy dřívějšího spojence Napoleona. A stejně jako Wellington, i Blücher tyto vojáky rozptýlil mezi spolehlivé pruské regimenty. Pruské jezdectvo nemělo dobré koně. Nebyli vysvětšení pro boj. Často odmítali poslušnost a plašili se. Proto se pruské, pruské jezdectvo hodilo spíše pro průzkumné úkoly, než aby se posílalo rovnou doby. Celkově lze říct, že u Prusů rozhodoval spíše jejich počet než skvělá taktika, i když měli zároveň nejschopnější velitelský štáb ze všech armád bojujících u Vatolo a zároveň i nadané velitele jednotlivých zborů. Tažení proti Napoleonovi se zúčastnili čtyři pruské sbory. Prvnímu velel Cajten, druhému Pirch a třetímu armádnímu zboru Velel Tielmann. Čtvrtému pak bylo. V samotné bitvě u Waterloo předcházelo několik střetů. Napoleonovým záměrem bylo postupovat na Brusel, jak jsme si ji řekli, a proto z taktického hlediska musel obsadit důležitou křižovatku CES u Quart Bras. Jenomže na jeho pravém křídle u vesnice Liň se začala schromažďovat Blícherová pruská armáda o síle více než 84 tisíc mužů. Napoleon se proto rozhodl, že v čele svých 71 tisíc mužů se z Prusy vypořádá. Obsazením vesnice pověřil maršála Neje, ale ten zklamal. Nepochopitelně váhal. Dopoledne proti němu přímo ve vesnici stálo pouze 8 300 nizozemských vojáků s černým zborem. To byl název v této bitvě, to byl jenom název Černý zbor. V této bitvě žádní černoši nebojovali. A byl to název sboru Vévody z Brunčického. Takže měl nejvíce než dvojnásobnou převahu. A přesto vyčkával na příchod Darlonova sboru a Kellermanova jezdectví. Mezitím posádku ve vsi posílili britské sbory. A prvnímu útokům tak došlo až 16. června 1815, až po jedné hodině odpoledí. Tvrdé boje pak trvaly až do večera a byly bez vítěze. Pak se obě armády začaly stahovat. Britové se stahovali podél bruselské silnice a byli na několika místech rozprášeni a začali prchat i prusové. Ti utíkali směrem na další ves, Vávr. Byl to úspěch francouzů, ale mohl být mnohem větší, kdyby lépe fungovala komunikace mezi oběma veliteli. Například očekávaný zbor do se vinou zmatenosti rozkazů přesunoval do bitvy mezi Nejovou a Napoleonovou armádou, aniž by zasáhl do bojů. A přitom je více než pravděpodobné, že kdyby tento zbor do zasáhl, skončilo by to naprostým zničením nepřítele s jeho obrovskými ztrátami. Nicméně se tak nestalo. I tak byla bilance pruských ztrát ohromná. Ztratili celých 16 tisíc mužů. Zatímco ztráty Wellingtona byly nižší, asi 4700 mužů. Napoleon v této bitvě ztratil mezi 8 a půl tisíci až 11 000 vojáky. Zde se odhady liší a sám Napoleon věřil, že nepřátelské armády zničil. Byť, byť se mu to snažili další důstojníci rozmluvit, rodmítal věřit, že nepřítel byl stále početnější nežli on a věřil, že mu zbývá se ještě vypořádat se zbytky britské armády, a stane se vítězem bitvy. Krutý omyl. Navíc selhal jeho průzkum. Ten naprosto zklamal. A neví se, zdali se jen vojáci někam nezašili, protože tito průzkumníci neodhalili, že za prvé nepřátel je stále více nežli francouzů, a to o a za druhé, že prusové vůbec neutekli, ale opět se sformovali a stále kryjí přístupové cesty na Brusel. A navíc, že se opět schromažďují u vsi Vávr, asi 11 kilometrů od Líně. Pruský zadní voj totiž naprosto zmátl i francouzské jezdectvo. Když po jeho zhlédnutí nebo zahlédnutí maximálně rychle utekl právě ke vsi Vávr, což francouze tak zmátlo, že jezdci hlásili Napoleonovi, že Prusové z Belgie utíkají. Teprve po půl dní dostal Napoleon informace o skutečnosti a vydal rozkaz maršálu Grušimu, aby s pravým uskupením francouzské armády začal Prusy pronásledovat a dokonale je zničit. Maršál Gruši měl k dispozici 33 000 mužů a 96 děl a okamžitě se vydal plnit rozkaz Napoleona. Byl to rozkaz, který rozhodl o Napoleonově zkáze, protože nepřítomnost armády maršála Gruše následující den na bojišti přímo u Vatrlo byla pro výsledek bitvy přímo. Fatální. Pokud by měl Napoleon lepší komunikaci s ostatními veliteli, především s maršálem Nejem, a ten, pokud by tak neváhal, dopadlo by střetnutí jeho armády s vojsky koalice opačně. Než se rozhodl k další akci, zahájili Angličaní ústup od vsi Quaterbras směrem k Bruselu. V tu dobu panovaly husté a nepřetržité deště. Takže Napoleonu v předvoj dostihl zadní anglické voje u mostu přes, řeky, přes řeku Dill. Angličané most urputně bránili, ale nakonec byli poraženi a přeživší angličtí vojáci utekli k hlavní armádě. Wellingtonovi to ale stačilo. Jeho armáda mezi tím stačila zaujmout dobré postavení jižně od v a právě zde se britský velitel rozhodl definitivně vyčkat Napoleona na příchodu a svést rozhodující bitvu. Protýkám, že velmi silný, odpočatý a dobře vyzbrojený sbor do Erlona byl dva dny spěšného pochodu vzdálen. Na jezdectvo v dešti dorazilo k hostinci Bell Alliance ve Waterloo k večeru. Spacilo nepřítele a okamžitě se začalo řadit do bojové sestavy, ale bylo pozdě a Napoleon již teď litoval svého dopoledního váhání. Kdyby toho nebylo, mohl právě teď zaútočit na nepřipraveného nepřítele. Takto francouzům pokročilý čas nedovolil bitvu zahájit. Všechno bylo připraveno k zítřejší velké bitvě u Waterloo. Musím se nyní podívat na rozestavení vojsk. Napoleon se učinil opatření, kdyby se Angličané rozhodli dále ustupovat, ale ti na to již neměli ani pomyšlení, Wellingtonovi velice vyhovoval terén. Měl totiž oblíbenou strategii takzvaného odvráceného stvahu, takže je nepřítel, nepostupuje do svahu, ale naopak z něho. V dešti podmáčeně půdě to byla velká výhoda pro spojence. Zároveň vrchní velitel spojeneckých armád od poslu věděl, že Prusové dorazí včas a zapojí se do bitvy. Všechno mu hrálo do Veora z Wellingtonu umístil do první linie oddíly prince Oranského po Šenské silnice v délce 3,5 kilometru. Ve středu linie jako vysunuté jednotky byly v opevněném statku Německé královské legie a levému křídlu velel generál-poručík Thomas Picton, jehož zavazadla s uniformou se si zatoulala a tak vojskům velel v civilních šatech. Pravému křídlu velel generál Rowland Hill a toto uskupení bylo podstatně silnější než ostatní, protože se právě s ním počítalo pro obchvat Napoleonova vojska. Celá Wellingtonova armáda čekala pak za odvráceným svahem, přičemž dělostřelectvo bylo rozmístěno po celé délce bojových linií. Za zády spojeneckých vojsk se pak nacházel les Soje, Sojže, ovšem jeho porost byl řídký a dokonale průchozí i pro potahy z děli, takže neskrýtal naprosto žádnou strategickou výhodu. Tu si ale tu nevýhodu si ale přivodil sám Napoleon, protože za svými zády zanechal ves ženap se dvěma mosty, ovšem pro případný ústup armády velice nevhodnými, byly totiž úzké a velmi slabě postavené. Taktika Napoleona byla jednoduchá. hodla napadnout pravé křídlo anglo-batavské armády, přinutit generála Hila k přeskupení svých jednotek a současně tím odvrátit pozornost od útoku na střed spojeneckých vojsk. Tento hlavní útok měl, podle plánu Napoleona, rozetnout spojenecké vojsko ve dví a obě skupiny armád pak sousedněným útokem zničit. Pruský maršál Blücher schromažďoval své muže u vesnice Vávr a dal slovo Wellingtonovi, že dorazí včas. A vyrazil kolem desáté dopoledne, zatímco jeho generálové Pirch a Cajten vyrazili k už během kolem poledne. Jejich průzkum poté zjistil, že přístup k bitevnímu poli brání jenom 20 tisíc mužů maršála Grůšiho, který se též přitom ale přemístěval do bitevní linie. Zadržet tuto francouzskou kolonu dostal za úkol sbor generála Tilmana z 15 tisíci muži. Napoleon již kolem páté hodiny raní vydal rozkaz, aby byla celá jeho armáda připravená k boji v 9 hodin. Jenomže v určenou hodinu byly na rovině u hospody Bell Alliance připraveny k boji pouze tři divize Dallonova sboru, tři divize jízdy generálu Damona, Subervího a Žakinota, dále pak kavalerie císařské gardy a kyrysníci. Zbytek a nutno dodat, že nadpoloviční francouzské armády kvůli celonočnímu dešti, rozmáčeným cestám a bahanu stěžujícím pohyb děl, se byl schopen sešikovat teprve kolem poledního. <kly> Bitva u Vatrlo začala třemi dělovými výstřely z francouzské strany, což byl signál, aby se francouzské oddíly vydali na cestu k nepříteli. Váhání, spíše však neschopnost francouzů dostat do bodové linie celé vojsko hned ráno, aby opravdu útok začal kolem deváté hodiny, umožnilo pruské armádě, aby na bojiště dorazila včas. <kly> Útok zahájil Napoleonův v bratr Žérom na pravé křídlo spojenco. Vojsko však muselo proniknout kolem zámečku Hužemont, což znamenalo projít přes Slesík. Jenomže tam však byl ukryt hanoverský pěší prapor a rota karabiníků. Francouzi se k zámečku museli probít, což jim zabralo více než hodinu. Pak se vrhli na zámeček. Ale z něho začaly pálit tam ukrytá děla a Francouzi se museli stáhnout. Na to se na zámeček zaměřila francouzská děla a začala jej pustošit. To ovšem nebylo v plánu, ale bratr císaře na to nedbal. A tak děla střílela naprosto zbytečně na zámeček, zatímco nepřátelské jednotky bez ostřelování postupovaly klidně vpřed. Tvrdohlavost nejmladšího zranění Bonapartu neznala mezí. Do útoku na zámeček vrhl všechny své síly, které pak naopak chyběly jinde. Na zámeček, který bránilo dva a půl tisíce anglických pěšáků z několika děli, tak marně útočilo více než deset tisíc francouzů. Wellington již věděl, že tudy hlavní útok nepovede. Velmi správně situaci vyhodnotil a posílil střed svých linií. A opravdu, v půl druhé dostala celá velká baterie, ta velká baterie to byl název, bylo jich tam opravdu hodně těch děl. Maršála neje rozkaz pálit do středu anglické armády. Kanonáda velké baterie trvala téměř hodinu. Vevoda vydal rozkaz, aby vojáci zaléhli a využívali při kanonádě terénních úkrytů. Poté vydal Napoleon rozkaz k útoku celé armády maršála grůše, aby zaútočila frontálním útokem na střed nepřátelské linie. Honil Napoleon na čas. Zatímco předvoj pruské armády již dorazil, hlavní síly však postupovaly pomaleji, vzhledem k rozbahněným cestám a problémům s děli. Proto musel Napoleon něco podniknout dříve, nežli hlavní pruské síly dorazí. Ve třech sestavách tak do útoku vyrazily čtyři divize de Alona. Na 16 tisíc mužů čekala dlouhá a nebezpečná cesta. Museli ve volném a přehledném terénu v sevřených řadách urazit více než 1200 metrů. počátku ze svahu dolů, ve druhé části trasy pak stoupání do svahu a to vše pod těžkou dělostřeleckou nepřátelskou palbou. Angličtí dělostřelci byli dobře ukrytí za baly a záseky, které si udělali. Takže jim palba z francouzských pušek nemohla ublížit. Masa francouzských vojáků i přes velké ztráty nakonec svahy dobila a první přímé boje se rozhořely u statku La Haye Sand. Podel statku, o který se bojovalo na bodáky, se pokoušela proniknout Donzelotova divize, jenomže musela kolem obilného lánu a z něho se náhle vynořilo tři tisíce piktonových mužů. Vyskočili, když bylo čelo kolony od nich sotva 30 až 40 kroků a okamžitě zahájili valivou palbu. Tento termín znamenal, že jedna řada vystřelila, ustoupila a vystřelila druhá řada, po ní třetí řada. A než tyto dvě řady vypálily, <coughs> první řada již měla znovu nabito a postoupila vpřed. To znamená, že se střílelo neustále. A pak se na francouze vrhli do bodákového útoku. Bylo jich však málo. A proto chtěl generál Picton povolat posilu skotských horalů. Byl však ještě než to stačil, zasažen kulí přímo do čela a byl okamžitě mrtev. Blížila se třetí hodina odpoledne a zdálo se, že pozice spojenců bude proražen. V jednu chvíli se musel i sávrchní velitel Vévoda z Wellingtonu ukrýt před náporem francouzských pěšáků do známého obraného čtverce Karé, kde se angličtí vojáci bránili s vyptětím všech sil. Zachránili je a samozřejmě i vrchního velitele až čtyři jezdecké gardové pluky, které francouzské pěšáky zahnali a pronásledovali je až ke statku. Zároveň se ale objevili další dvě spojenecké brigády těžkých jezdců Lorda a Axbridge a vrhli se na pěšáky tak rychle, že francouzi ani nestačili utvořit obrané čtverce karé a začali houfně prch. Francouzský sbor zde přišel o pět tisíc mužů během půl hodiny byli buď zajatí nebo zraněni, či upadli do zajetí. A kavalerie zaútočila i na Napoleonovu velkou baterii, jenomže tam byla krvavě odražena. Po těchto bojích nastal krátký oddech, kdy obě strany konzolidovaly své síly. Kolem 15. hodiny dostal maršál Ney rozkaz dobít stůj, co stůj, statekla Lahaj kde pěchota dlouho sváděla se spojenci těžký boj. I přesto, že maršál vedl své jezdce osobně do útoku, statek odolal. A pak nastal zásadní zlom v bitvě. Zatímco Nejovo jezdectvo marně doráželo na zdi silně opevněného statku, za jeho zády se již formovalo francouzské těžké jezdectvo, které se mu chystalo vyrazit na pomoc. A maršál to viděl. Historicky již nesnelze ověřit, co vedlo maršála k rozkazům, které vydal. Možným důvodem byl částečný ústup spojenců ze hřebezné svahu a maršál Ney se možná domníval, že ustupuje celá anglická armáda a právě teď, že je čas na útok jezdectva, který by statek dobil. Chtěl tím úkolem pověřit krysnickou brigádu generála Farina de Croix, ale jeho nadřízený, velitel celé divize Dolord, útočit odmítl. Vůbec totiž netušil, že jí zříve Napoleon pověřil maršála Neje velením celého tohoto armádního sboru a úseku fronty. Oba velitelé se poté dostali do osobního sporu. No, zkrátka se tam dost dlouho spolu hádali, čímž promeškali nejlepší čas k útoku. Nakonec se ten útok stejně konal. Angličané na z pět tisíc jesů čekali seřazení ve 20 obraných čvrcích karé a zasypávali útočící jezdce hustou střelbou. Stejně taky anglické dělostřelstvo do poslední chvíle do kolonie jezdců sílelo. Rozpoutal se tvrdý boj. Ale pak Wellington poslal na posluhu pomoc zálohy anglického jezdectva a francouzi nevydrželi, museli se stáhnout. Ještě před stažením napadli anglické dělostřelce. Vytlačili je, ale již nestačili jejich děla ani zatlouci nebo jinak zničit, ale ani odtáhnout. A ti tedy ti se tak stáhli a stahující se francouzské jezdce decimovali neustálou dělostřeleckou palbou. Napoleon sice odsoudil zbrklou akci maršále Neje, ale viděl, že mu musí poskytnout pomoc. A tak k němu vyslal celý jezdecký sbor generála Kellermana. Na angličany se pak řítilo více než 9 tisíc jezdců. Doslova v okamžiku zmasakrovali 3 z 20 karé a poničili mnoho děl. Ostatní karé se však úspěšně bránili a útoky kavalerie se o ně rozbíjely. O půl šesté byl vydán rozkaz ke stažení. Tento neúspěšný útok stál na polona až 40% ztrát těchto jednotek. Půl páté se na bitevní pole konečně dostavili Prusové. A maršál Blicher se okamžitě zapojil do boje. Začal nejdříve ze 6 tisíci muži a 24 děli ale po nějaké půlhodině již francouzské odděly čelili dalším 18 000 Prusům a jejich dalším 64 čtyřem dělům. Pruská pěchota se pak probíjela do boku francouzské linie a chtěla se dostat do jejich zad, čemuž Napoleon čelil tím, že proti ním poslal mladou gardu v počtu 3800 mužů a ti skutečně dobili ztracenou pozici zpět. Blícher na to reagoval přisunutím dalších devíti tisíc mužů, ale i jim francouzi odolali. Jenomže pak byl těžce zraněn velitel mladé gardy generál Duhesma a garda okamžitě ustoupila. Napoleon musel situaci na pravém křídle stabilizovat za každou cenu. A tak tam přesunul i starou gardu veteránů o síle 1100 mužů. Nepomohlo to. Prusům totiž dorazila v té době hlavní část armády a francouzští granátníci náhle čelili více než 20 tisícům mužů. A to se nešlo ubránit, v 1100 mužích. A začali ústup. Ve stejnou dobu se do bitvy zapojily další pruské jednotky pod vedením generála von Pircha. A situace na pravém křídle se pro Napolona stávala zvláště kritickou. A to navíc, když dorazilo dalších 20 tisíc mužů pruského prvního armádního sboru pod velením generálporučíka von Zeitena. Napoleon tak ztratil pravé křídlo, ale ještě nikoli v celou bitvu. A proto se rozhodl razantně zaútočit na střed bitevní linie spojenců. Útoku na statek La Sand se zúčastnilo jen tisíc mužů, jak pěšáků, tak jezdců. A statek skutečně dobili. Tisícovka tam byla i u obránců, a z nich se útekem zachránilo z té tisícovky jen 45 mužů. Ostatní všichni byli pobyti. Zároveň se všechna děla francouzské velké baterie zaměřila na anglicko-pruský střed a začala pustošit řady nepřátel. Po kanonádě zaútočil francouzský zbor do Erlona a ten zatlačil spojence na ústup a navíc další francouzská brigáda obešla spojenci obsazený statek Hougemont a s podporou jezdectva mířila do pravého boku linie velidele, velitele lorda Hilla. O <coughs> střed anglických vojsk ustoupil o 500 metrů, zatímco obě křídla vydržela. A s Wellingtonem to v tu chvíli nevypadalo dobře. <kly> v tu dobu maršál Blícher stále bojoval na křídle a nepřesunul své velké vojsko na pomoc dopředu, do středu. A v té době, a to je zaznamenáno písemně, si Wellington povzdechl: Kéž přijde noc, anebo Blícher. Francouzskému maršálu Nejovi chyběl k naprostému úspěchu a tím pádem k vítězství v celé bitvě již jenom krůček. Potřeboval ale nutně nahradit padlé, aby mohl spojence totálně rozprášit. Poslal se k polovny s požadovkem posil a dalších mužů. A ten poslu jen vztekle odsekl. A kde si myslí, že je mám vzít? Mám si je snad nadělat? A tak nejstatečnější ze statečných, tak totiž vojáci přezdívali maršálu Nejovi, a byla to pravda, z posledních sil usiloval o vítězství. Ale bez odpočatých a čerstvých posil nebyl sto dosáhnout, dotáhnout útok do vítězného konce. Wellington totiž na poslední chvíli ještě vyškrábl poslední zálohy mladých a neskušených vojáků z Brůžvicka a poslal je do boje, i když se domníval, že je posílá na Jatka. Jenže ti mladíci se ukázali jako nesmířitelní válečníci, až neskutečně oplývající odvahou a pohrdáním života. A útok neje, alespoň pozdrželi, byť za cenu velikých strát. V tom dorazili spojencům další posily. Husarské pluky a nasavské prapory a francouzi nedostali nic, už nebylo kde brát. A tak nej na místo vítězství začal ustupovat. Stejný osud čekal další armádní sbory Napoleona, který chtěl bytu ostřed vyhrát stůj co stůj. Vyslal proto do boje svou osobní gardu starých nejosvědčenějších veteránů, o kterých se tvrdilo, že nikdy neustupují. A byla to pravda. Nejprve, nehledě na zdracující Kanadánu, tato garda smetla všechno, co jí stálo v cestě, a nezatržitelně postupovala vpřed. Jenomže pak na ně čekala několikanásobná převaha spojeneckých granátníků a pěšáků, ukrytých opět ve vysokém obilí. Ti francouze obklíčili a nedali jim ani příležitost k jejich pověstnému a obávanému bodákovému útoku. Přes pět tisíc střelků, střelců, kosilo veterány i další jednotky, které jim poslal Napoleon na pomoc. Všichni doufali, že už konečně dorazí se svou armádou maršál Gruši. Ale ten nebyl. A namísto něj dorazili další Prusové. A zatímco jednotky O'Reillyho zboru sboru ustrpovali organizovaně, ostatní jednotky začaly utíkat v panické hrůze. A tito prchající strhli k útěku i zatím spořádaně ustupující vojáky. V této chvíli byla bitva v podstatě rozhodnuta ve prospěch spojenců. Napoleon byl špatně informován o průběhu bitvy. A přesunul se se zbývajícími gar zbývající gardovými prapory po bruselské silnicky ke statku La Haysand, jenže tím se dostal do cesty panicky utíkajícím masám vojáků i pronásledujícím anglickým městcům, kteří ty prchající doslova masakrovali. Gardy se okamžitě vytvořili karé, které se angličanům ubránili. A to umožnilo Napoleonovi ustoupit až ke statku Belle Alliance, kde schromažďoval poslední zbytky vojska? Chtěl se s nimi bránit až do konce a zemřít. Ale tomu jeho vlastní vojáci nedovolili a donutili ho pod ochranou těchto jednotek ustoupit z bojiště. Možná to byla chyba. Osud bývajících francouzských jednotek nebyl o nic méně dramatický. Bránili se v několika karé. A pomalu za neustálého boje ústupovali. Přestože byli gardisté několikrát angličany vyzváni, aby složili zbraně, že již bitvu prohráli, gardisté vždycky odmítli. Jedna z legend o této bitvě vypráví, že generál staré gardy Cambron vykřikl: Císařská garda umírá, ale nevzdává se. Jiní pamětníci zase dosvědčují, že na opakované výzvy o složení zbraní císařskou gardou odpověděl generál jediným slovem – merd, tedy v překladu – hovno. A tak byla celá císařská garda pomalu vybíjena. Až z ní kolem 9. hodiny večerní zbylo jen několik přeživších jednotlivců, kterým se podařilo v nastalétně zmizet. I pravé křídlo na Polovi armády bylo postupně Prusy a Angličany vybíjeno až do tmy kdy Wellington nechal postup armád zastavit a sešel se s maršálem Blücherem, který po kratším rozhovoru opět odjel za svými jednotkami a pokračoval ve vybíjení zbylých francouzů, kteřím se nepodařilo uprchnout a neustále se bránili. Ostatně jsou známy poznatky, když se francouzští vojáci Prusům vzdávali, byli bez milosti zabíjeni. Sám Napoleon se svou družinou dorazil do Paříže. Poté odjel k místu předešlé bitvy u Quatre Brás, kde prý dlouho stál nad ještě nepořbenými těly svých vojáků. Do Paříže pak přijel 21. června, kde jeho zavilý nepřítel Joseph Fouché římal, aby francouzský parlament požadoval Napoleonovu rezignaci, i když velká část obyvatel si ji nepřála. Napoleon vše přijal s klidem. Podepsal abdikaci ve prospěch svého syna Napoleona II., Pár dní ještě setrval v Elisabethském paláci, poté odejel do přístavu Rochefort a 15. července vyplul z Francie, aby se vydal do rukou Velké Británie. Jenomže na půdu Anglie nikdy ani nevystoupil. Loď byla zadržena v přístavu a Napoleon byl držen v zajetí na ní. A pak, bylo to 28. července roku 1815, bylo rozhodnuto o jeho internaci. Na ostrově Svatá Helena, kam ho odvezla anglická loď, na kterou musel přestoupit. Na ostrově Svatá Helena také ve věku 51 let 5. května roku 1821 v 17 hodin 49 minut zemřel. Podle současných výzkumů Vasu Napoleona bylo nezvratně zjištěno, že pravděpodobně zemřel po dlouhodobém podávání. Malém, malého množství arzeniku do potravy, protože jeho vlasy obsahovaly smrtelnou dávku toho jedu. Kadeř o něch vlasů byla ustřinuta osobním lékařem Napoleona v době jeho smrti a pečlivě před angličany uschována, takže se zachovala dodnes a mohla být zkoumána. Kadeř na polonových vlasů. Angličani měli z toho muže takový strach, a to i přesto, že byl držen v zajetí na osamoceném ostrůvku uprostřed oceánu, že se rozhodli jej pomalu zabít, aby to nevypadalo na vraždu. Na druhou stranu někteří vědci tvrdí, že tak velké množství arzenu ve vlasech prý bylo pro tuto dobu charakteristické a že Napoleon patrně zemřel na rakovinu jater, o čemž prý svědčí zápisy o jeho nažloutlé barvě pokožky. Ale ať už je příčina smrti tohoto vojevůcovského velikána jakákoliv, jednomu ji zůstane. A to jeho stopa ve válečné historii lidstva. A na závěr se podíváme spolu spodívám spolu s vámi na stopu Napoleona, která se promítla do vojenské historie i praxe na dlouhou dobu po jeho éře a také po jeho smrti. Byl autorem mnoha definic a pouček, ale ne vždycky se jimi sám i řídil. Například uzavřením Plesvické dohody o příměří po bitvě u Budišína v roce 1813 vzalo za své jeho vlastní tvrzení, které v souladu se svým ofenzivním pojetím války prosazoval. Tvrdil, začínej tažení po úvaze, ale když jej začneš, bojuj do krajnosti o to, aby si snedal iniciativu vyrva s rukou. Tehdy totiž vůbec nebojoval do krajnosti a raději dal přednost v dohodě, než aby riskoval prohru. Sám Napoleon byl charakteristický tím, že prosazoval a nasazoval obrovské počty vojáků a nepřestával opakovat svým generálům, že masy znamenají vše. Jedna z nejdůležitějších strategických myšlenek tohoto velkého vojevůdce, která se využívala například i ve druhé světové válce, byla, že dokázal odhadnout nejslabší místo protivníka a na ně zaměřit hlavní sílu útoku, rozvrátit jeho linie a tím vyhrát bitvu. Podobnou strategii, a to je například toho, že tato Napoleonová poučka byla velmi účinná, užili i sovětští velitelé při ohromné kurské operaci, kdy nasazením velikého počtu tanků právě na nejslabší místo německé nacistické armády umožnila vítězství a ústup německých sil. Ten ústup končil až porážkou Berlíně, jak víme. Dalším velmi důležitým faktorem, kterým vítězil v mnoha bitvách i se silnějším protivníkem, byla co nejlepší znalost terénu a výběr místa pro svedení bitvy. Proto vždy velmi pečlivě studovala před bitvami masy, eh, mapy, velmi, velmi dobře jim rozuměl a rozesílal mnoho průzkumníků, aby ověřili jeho poznatky vyčtené z těch map a podle toho určoval místo bitvy. Pokud však dostal mylné nebo nepřesné informace, Měl pak velké problémy dotáhnout bytu do vítězství. Dalším a osobně bych řekl, že nejdůležitějším faktorem, který přinesl do vojenské strategie, bylo pečlivé a do detailů propracované zásobování výběrem tras, ale i potřebným množstvím vozů. Tvrdil totiž, že jen dobře oblečený a živený voják bude bojovat s mnohem větším nasazením i odvahou, nežli voják hladový a v hadre. A právě tento aspekt, na který si dával při všech svých taženích velký pozor, selhal v případě tažení do Ruska. <coughs> <coughs> ne, že by neměl zásobování dostatečně propracované, nebo že by se zmínil v počtu vozů potřebných pro svou obrovskou armádu. Bylo to způsobeno ještě lepší strategií protivníka, <coughs> tedy maršála Kutuzova a hlavně působením místních lidí, kteří se při jeho vpádu okamžitě změnili z vystrašených venkovanů na nesmířitelné partizány, kteří sice neměli síly na to, aby napadali silné vojenské kolony, ale naprosto přerušili právě ony zásobovací trasy a kolony vozů se zásobami, nedostatečně chráněné vojáky, které za ty kolony těch zásobovacích vozů za armádou vozily potřebné záležitosti. A to Napoleon vždycky kladl velký význam na zjištění, zajištění zásobovacích tras a jejich přerušení v u nepřátelských armád, čímž zvyšoval velice své naděje na vítězství bitva. Dalším velmi důležitým faktorem jeho válečných úspěchů byla strategie, že nejdříve musela jeho armáda naprosto zničit nepřátelskou poraženou armádu a teprve poté, co byla zničena, obsazoval dobitá území a města a měl velmi pečlivě vypracovanou okupační strategii. Kdykoliv se při jeho tažení naskytla příležitost oklamat nepřítele klamným tažením, využíval toho ve velké míře. Přitom měl vždycky jeden cíl. Oklamat nepřítele, a dostat se s poměrně silným a utajeným uskupením do boků jeho vojska, po případě dokonce až do týlu, a pak koordinovaným útokem právě z boku či z týlu spolu se silným čelním útokem dostat nepřítele pod tlak z více směrů současně. Tohoto manévru Napoleon při svých taženích a velmi četných bitvách využil třicetkrát a po každé tento manévr ho vedl k vítězství. Byl to také on, kdo prosazoval, aby mohl využívat právě o něch kamných manévrů a ukrytých jednotek, usiloval o to, aby fronta byla co nejširší. Bitevní fronta. I několik kilometrů. Jeho taktika spočívala v tom, že většinou ve středu bojové linie upoutal pozornost nepřítele silným čelným útokem, čímž vázal většinu nepřátelských sil právě zde aby pak na oslabená křídla po přesunutí sil nepřítele do středu provedl zdracující útok. V první fázi si chválek využíval Napoleon zkušeností z francouzské revoluce. Taktika spočívala v tom, že vysílal předu velmi pohyblivé linie skvělých střelců, kteří za silné podpory dělostřelstva připravovali hlavní úder a tím uvolňovali cestu útočným kolonám postříleli zkrátka spoustu vojáků, sami byli ukryti z obraných linií a zavedli mezi ně zmatek, čehož využili ti vojáci útočící hlavních sil. Nejznámější technikou však je tzv. úder taranem. Znamenalo to útok obrovské masy pěchoty postupující v sevřených řadách za účelem proražení středu nepřátelského uskupení. Použit, poprvé použil tuto taktiku Napoleon v bitvě u Vagramu. Jeho válečné úspěchy byly také, a lze říci, že především tomu, že zakázal v armádě používání jakýchkoliv tělesných trestů, na rozdíl od ostatních evropských armád. Napoleon říkával, co bych mohl očekávat od zneuctěných lidí? A měl pravdu. Vojáci jej proto, že myslel především na ně, milovali a o to statečněji bojovali. Používal i další psychologický postup. Vždycky po bitvě, po vítězné bitvě, svolával vojáky a dotazoval se jich, kdo se nejvíce vyznamenal, kdo byl nejstatečnější. A toho pak především vyznamenal. Naopak těžší provinění nebo zbabělost v bitvě, stejně jako útěch těch či dezercí, trestal smrtí. Nejvíce si však získal se vojáky tím, že osobně čelil kulkám nepřátel – Velmi často se ocitával v předních liniích a hlavně promlouval i s řadovými vojáky a nějak se nad nimi nevyvyšoval, ale raději s nimi i žertoval. Je známo mnoho historek o tom, jak se cíha, císař procházel mezi prostými vojáky, rozmlouval s nimi a stával se tak skutečně jejich císařem. Oblivu si však získával i mezi prostým lidem, byl to právě Napoleon, co by císař, kdo prosadil a založil systém všeobecného vzdělávání. Zakládal licea, placená státem, tedy bez placení školného, aby co nejvíce mladých mužů mohlo pak nastoupit do vojenských škol a stát se důstojníky. Byl to také on, kdo ve Francii jako první rozdělil systém vyučování na základní, střední a vysoké školy a univerzity. Dále pak zrušil dědičné právo prvorozeného, a zavedl systém nezadatelného dědictví pro všechny potomky rovným dílem, tedy něco, co ve světě funguje dodnes. Při ekonomických blokádách Francie to byl právě on, kdo prosadil výzkum a pozdější výrobu cukru z řepy a zakládání cukrovarů podpořil a zaplatil, neboť byl zcela blokován dovoz cukru a cukrové třtiny. Za jeho vlády se nesmírně rozmohl těžký průmysl těžba a zpracování železných rud. Potřeboval toto odvětví na výrobu děl a zároveň pověřil vědce, aby odhalili výrobu tzv. skvělých anglických tkanin. Ti to udělali a on pak strojnásobil jejich výrobu především v krajích, kde průmysl nebyl. Tam nechával zizvat manufaktury a továrny pro zaměstnanost obyvatelstva a spokojenost lidí. Naopak, v dobitých zemích potlačoval všechnu průmyslovou výrobu, aby o to více prosperovala ta jeho francouzská. Zároveň však s narůstající zaměstnaností a neustálým zvyšováním příjmu obyvatel zvyšoval i daně, aby měl na armádu a její výzbroj. Ale to lidem, obyčejným lidem příliš nevadilo, protože se měli oproti vládám šlechty neskonale lépe. A právě to byl jeden z důvodů, proč po svém návratu z Elby byl tak nadšeně obyvatelstvem, ale i armádou vítán. Napoleon byl výjimečný člověk. A jen veliká kaňka na jeho životě se trvává a to, že za dobu jeho válečných tažení zahynulo více než milion mladých mužů, francouzských mladých mužů ve válkách. A tomu nakonec zlomilo vás po prohře u Waterloo. Neměl už kde Francouzské mladé muže do války brát. Končí, vážení přátelé, jeden z nejobsáhlejších historicko-naučných cyklů, které jsem pro vás připravil. Vím, nevešlo se tam spoustu dalšího velmi zajímavého dění v oblasti válečnictví a bitev. Pokud bych chtěl procházet historii lidstva podrobně, byl by to nekonečný seriál, což nebyl mým myslem. Ale i tak z tohoto cyklu vyplývá, že dějiny lidstva, a to již od samotného počátku, jsou zároveň dějinami válek. Lidstvo jako živočišný druh se asi nikdy nepoučí z historie a bude váčit do té doby, dokud bude existovat na této zemi živočišný druh homo sapiens sapiens. Tento cyklus tedy končí. A vy, vážení přátelé, se už můžete těšit na příští cyklus ve kterém se pokusím zmapovat historii otroctví. Ale ten cyklus o otroctví, ten začne až příští týden. A ještě jednou věc bych vám na závěr tohoto dílu té, této poslední části rád řekl. Právě proto, že, se, že jsem nemohl a nechtěl mapovat všechnu historickou válečnou zkušenost lidstva, zcela záměrně jsem pomíjel bitvy, kterých se zúčastnili čeští vojáci. A tak nevylučuji, že někdy v budoucnu, pokud mi zdraví, štěstí a osud dovolí, bych se chtěl zabývat i sedmiletou válkou. Právě tou válkou, při které jsme přišli o své historické území Klacko, tedy část Polska. Klacko, Slesko, Těšínsko. A to právě bylo v době sedmileté války, kterou vedla a kecala do toho generálům v posledních letech tak obdivovaná císařovna nebo česká královna a manželka císaře Ferdinanda, nebo Františka, pardon, Františka Lotrinského, Marie Terezie. Protože ona nebyla císařovnou. Císařem zůstával František Lotrinský, ona byla Jenom ženou císaře, i když prakticky vládla v celém impériu, ale byla korunovanou Českou královnou. A právě ta svým zasahováním do práce generálů a mnohých schopných generálů zapříčinila dodnes trvající a v podstatě nevratitelné ztrátu území, které patřilo po staletí zcela bez diskuzí k zemím koruny české. Takže možná, že po cyklu o otroctví a poté o cyklu o inkvizici, protože to je také velmi zajímavé a opomíjené téma, se možná pustím do mapování oné sedmileté války. Takže to je pro zatím ode mne vše. Pro dnešek se s vámi loučím a příští týden od 19. hodiny se můžete těšit na první část cyklu o otroctví. A jakým je zvykem, tak to vemu opravdu z gruntu. Tedy od začátku. To je dneska vše, já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.